My jsme se krásně vyspinkali, dali jsme si dobrou snídaní, mě všechno bolí po včerejšku. A co nás čeká dneska? Tak to už nám poví tady můj kolega David. Dneska si jdeme koupit nějaký blechy. No, takže první pojedeme na bleší trh, potom pojedeme, jak se to tam jmenuje, bašta? Rybářská bašta, ne? No, potom půjdeme na Citadelu. No, já bych to udělal obráceně právě, ne? Že nejdřív na tu Citadelu a pak na tu baštu. Ne, z Citadela, aby byl výhled na Budapešť a chtěli jsme, aby až bude zapadat slunce. Je to, že tam budeme úplně nakonec, jako? No, jakoby podvečer, kolem 17. hodiny. Potom Honza ještě vyšel. Ty tady jsou auta, Ramine? No, protože tady jsem chtěl pak chodit. Jo, bylo to pár schodů. Dali jsme si kaštany, pečený, už jsme dlouho neměli. Jsou fakt dobrý, akorát málo slaný. Takže my jsme teďka po náročném výstupu, nebo výstupu, no to nebyl výstup, vyšli jsme pár schodů, byli jsme teda na těch hradbách a já si po čtvrtý odpoledne a teprve jdeme obědovat, takže jsme zašli tady do tajské restaurace a uvidíme, jak to bude chutnat a asi to bude dobrý, myslím. Prostě jako by se toho nadechoval. No i ten kuchař, takže to fakt jako by, a kdyby se potřeba šel do oka, tak prostě to je moje. Na věří zvuky. Od něj přijde. Zase další náročný den. Opět jsme ušli nějakých 19 000 kroků, bylo to asi 16 km. A dneska jsme teda prošli asi trošičku jinou část Budapešti. Byli jsme na hodně vyhlídkách, byli jsme na tom hradu, který mu se říká teda Bašta.
tam je to moc krásný. Pak jsme byli na obědě v thajské restauraci, potom jsme šli na tu vyhlídku, na tu citadelu, pak jsme nějak jako chodili městem, večer za tmy. Musím teda uznat, že ta Budapešť je fakt krásné město a ta Dunaj, no, ta Dunaj prostě tomu dodává, je to mnohem větší než Vltava, je to mnohem širší než Vltava, je to čistší než Vltava, ta voda je taková namodralá lehce, Vltava je hnusná špína, že jo, hněda. Jeli jsme se sem ne odpočinout, ale fakt si projít to město a vidět ty památky tady a za mě teda natočit si tady nějaký pěkný video. Je to velice vtipný, vždycky, když někde zastavíme na nějakém pěkném místě, tak samozřejmě všichni fotějí, že jo. Ale já musím jakoby nastavit kameru a natočit si timelapse, abych udělal timelapse, tak je třeba, nevím, nějakých 5 minut tu kameru mít a nechat to běžet, aby se z toho dal ten timelapse udělat, takže David Sandreu, Hanka to už je na to zvyklá jako vždycky, ale David Sandreu už si na to taky zvykli, takže vždycky bylo jasný, že když přijdem někam, kde se něco fotí, tak já nastavím kameru, děláme timelapse. Teď na nás čeká poslední den, ale bude to cestovní den a chtěli bychom se vrátit nějak kolem 10. večer domů. Mně už pak nezbyl nic jiného doma, než sednout v počítači a začít stříhat videa, protože já jsem prostě videomagor, že jo. No, to si budem povídat. Hanko, tohle je zkaz pro tebe. Až si za 10-15 let pustíš tohle video, tak si vzpomeň na to, že jo, chodím furt s kamerou v ruce, dělám prostě, zdržuju kvůli tomu, abych natočil timelapse nebo tohle, ale ve finále prostě, ano, ty v sobě máš ten zážitek, že jo, vidíš to, uděláš si fotku. Ten zážitek v tobě zůstane, ale to, že si uděláš fotku, nebo si natočíš takovýhle video, tak uvidíš za těch 10 let, až si tohle budeš pouštět, tak uvidíš a uvědomíš si, že všechny ty videa, co natáčím, že to je prostě ta vzpomínka, to video v tobě znova vyvolá tu vzpomínku, ten zážitek. Uvidíš prostě, že všechno to, co se děje z jednoho a jiného důvodu. A to z toho, že prostě nejde o to mít zaznamená, nevím, ale zítra, čau.